Tak, ahojte. Měl jsem teď od točení podcastu trošku pauzu, a protože jsem se stěhoval a nebyl na to úplně prostor. Každopádně jsem zpátky a dneska tady máme další díl. Dnešní díl bude speciální. Speciální bude v tom, že za pár dní vyrážím se svým parťákem na takový bláznivý trip. Pod projektem Šlapeme pro dobrou věc. Pojedeme z Brna do Benátek na kole. A tou cestou podpoříme někoho, kdo to potřebuje. Takže dnešním hostem podcastu bude kdo jiný než můj parťák, který tento bláznivý trip absolvuje se mnou. A jmenuje se Milan Pecen a jedeme za ním, jdem si s ním popovídat a všechno vám řekneme. Takže ahoj, vítejte v našem improvizovaném studiu. A jak už jsem v úvodu řekl, tak dnešním hostem našeho podcastu je tady Ludvík. Ahoj kamarádi! A můj kamarád a kolega Milan Pecen. Čau. Čau Milane, co zněl dneska ke snídani? Měl jsem vajíčka, vločky a banán. Taková dennodenní rutina. Super, Milan, sportovec, tělem i duší, zdravá strava je základ. Každopádně dnešní díl je velmi speciální. Jak to celé vlastně vzniklo? Já jsem měl takový sen udělat bláznivou cestu. Vymyslel jsem loni, že pojedu do Chorvatska na kole. Každopádně jsem byl domluvený s jedním kamarádem, s někým jiným než s Milanem a ten mi to bohužel týden před cestou odřekl kvůli práci. Tak jsem byl trochu zoufalý z toho, že cesta padá. A nějakým způsobem se Milan o této cestě dozvěděl a byť měl jenom týden na to se rozhodnout, jestli se mnou pojede. A natrénovat. Tak řekl, že do toho jde. Co tě to napadlo? Já, si to vzpomínáš, tak tenkrát to bylo vlastně tak, že já jsem vás slyšel s někým se o tom bavit ve fitku, když jsme byli cvičit. A už tenkrát jsem si říkal, tyjo, to musí být super, to je prostě super nápad. Kdyby tak šlo třeba, že bych jel, ale jako samozřejmě jsem ti o tom neříkal. A říkal jsem ti, ještě si vzpomínám, že jsem ti říkal, že vás budu sledovat a že mě to zajímá. A pak, když se to ke mně dostalo, tak jsem tak jako chvíli váhal, že říkám, netrénoval jsem, natrénované nemám. Já jsem tenkrát na kole moc nejezdil. A když se ke mně dostalo, že můžu jet, nebo že to je takový nápad, tak jsem prostě zvedl telefon, zavolal jsem ti a jako už tenkrát jsem věděl, když jsem ti volal, že prostě o to půjdu, no, když to půjde. Takže Milan měl týden na přípravu, nakoupit si věci, ta cesta do Chorvatska, bylo to nějakých kolik, 700? 700 něco, no. 700 kilometrů, jeli jsme to z Brna do Chorvatska, do Umagu. Po cyklostezkách a jeli jsme to vlastně tady. Ludvík je z organizace Hope for Kids, takže ten výlet nebo ten projekt Šlapeme pro dobrou věc má záměr takový, že my sportujeme a snažíme se tím pomáhat někomu, kdo tu pomoc potřebuje. A Hope for Kids se zabývají různými kurzy a vzděláním pro děti na školách, kteří jsou v nouzi a obětmi šikany a tak dále. Ta tvoje šikana. Tak, každopádně, Milane, co nás čeká letos? Letos nás čeká cesta do Benátek. Vybrali jsme společně tady toto místo, nebo spíš ty jsi to vybral, si myslím, protože já jsem měl jiný záměr. Nebo... Ludvíku, nezlob. Víš, že se natáčí. Já jsem chtěl původně na Lago de Garde, jestli si vzpomínáš, pro tebe se zdály atraktivnější plavice v Benátkách na lodi s kolem. Takže... Lago bylo moc krátká vzdálenost. Přesně tak. Jsme to chtěli posunout, takže ty Benátky, když to pojedeme přes Lago, což bychom chtěli dát zastávku, tak by měli mít skoro 1000 kilometrů. A už teďka nevím, čeho jsme skončili. Jak nás napadlo? No a tak prostě chtěli jsme něco jiného než Chorvatsko, jestli si dobře vzpomínám. Ta Itálie je taková srdcovka, si myslím, nás obou, tak se vybrali Benátky. No. A bude to zase velký punk, protože uvidíme, jestli přes covid se dostane. No, to bude určitě punk, no, tady přes ten covid. Tam vlastně, nevím, jestli jsi říkal na začátku, že vlastně my, když jsme jeli to Chorvatsko, tak to vlastně nějak propukl ten covid. Mm-hmm. Jestli si vzpomínáš, tak jsme jezdili fakt vesnicema duchu, že ty lidi vůbec nebyli venku, všechno zavřené. To bylo
to bylo jako hodně na punk, no. A já si pamatuju, že jsme vlastně na hranicích se Slovinskem to bylo. Tak, z toho lodi? Tak jsme přijeli na takový lodní převoz a nevěděli jsme, jestli nás pustí, byli tam vojáci, vypadalo to, že nás nepustí dál. Jeli jsme tady s Ludvíkem na batohu, s Krosnama. A teďka Ludvík nemá moc dobrou angličtinu, takže pasy jsme neměli. Ale nakonec to prošlo a dostali jsme se až do Chorvatska. Kolik jsme vybrali loni? Tam se vybralo tuším nějakých 50 tisíc, který se věnovali nadaci Hope for Kids. A ani nevím, k čemu to použili ten konkrétně. Měli to na nějaký kurz vzdělání? Ne, měli to na katalogy, které dělali do těch škol. Mm-hmm, jasně. No, ale letos pro koho to pojedeme? Letos vlastně pojedeme pro rodinu tady na Jižní Moravě, kterou zasáhlo tornádo, která přišla vlastně o barák, o nějaké zemědělské stavení a podobně. Takže se budeme zkusit, nebo pokusíme stát co největší částku, aby jsme jim pomohli, no, tady v té situaci, v které jsou. Vše budeme sdílet na Instagramu, na sociálních sítích. Můžete nás sledovat, buď to můj Instagram Milanův, nebo Šlapeme pro dobrou věc. Ludvík, byť nejedeme letos pro Hope for Kids, tak pojede s náma. A nám to přišlo takový, že tady ta katastrofa se stala v místech, kde právě dost často jezdíme na kolech. A hlavně už je takový maskot. A je to náš maskot. A často tady jezdíme na kolech, tak ještě kolegova vlastně nějaká spřátelná rodina měli tady tu katastrofu, tak jsme se rozhodli, že pomůžeme jim. Milane, co děláš ještě ve svém volném čase? Ve svém volném čase chodím cvičit. Teďka jsem začal trošku zkoušet golf, takže na golf chodím a do sauny, no, třeba. Mm-hmm. A to je tak všechno, to zabere dost času všechno. A z nás se stali i asi možná díky tomu výletu kolegové. Mm-hmm. A Milan dnes pracuje u nás ve společnosti SMS Finance jako poradce a manažer. Jak ti to jde? Tak jak říkáš, čekáš lepší výsledky, ale za mě dobrý. Důležitý za mě je, že Ludvíku. Já to hodnotím hodně, já teď tu změnu oboru i povolání vlastně hodnotím hodně pozitivně, protože ta práce mě hlavně strašně naplňuje, baví mě to a jsem schopen fakt od rána do večera myslet jenom na ty případy, které tam řeším, na ty klienty, s kterými to řeším, a není to prostě takový, že bych si něco odmakal a skončil, protože mi ta práce nic neříká, takže za mě dobrý. Docela poměrně rychle, protože je to asi teda rok, a co s námi spolupracuješ? No ani ne, to teďka 8 měsíců. Docela poměrně rychle a jsi se začal tvořit i svůj tým. Mm-hmm. Jak se cítíš v té roli manažera? No, není to úplně jednoduchý, bych řekl. Samozřejmě dá se to skloubit, ale já jsem to vlastně, nebo respektive podařilo se mi tu manažerskou pozici docílit vlastně během prvního kvartálu plného, co jsem pracoval. Takže to bylo fakt hodně rychlé a spíš se v tom teďka si myslím tak trošku potřebuji usadit, no. Mm-hmm. Že musíš tam skloubit, protože potřebuji ještě skloubit tu poradenskou činnost, takže tam kloubím vlastně poradenskou činností s tou manažerskou a není to úplně jednoduchý, což ty určitě i taky víš, že jo. Bylo to stejné asi i v době, když se to podařilo tobě. Takže jo, jako je to dobrý, ale chci to makat, no. Super. A tak vyděláš si víc než v původním zaměstnání? Určitě. Určitě. Vlastně můžu říct, že platově nebo tím, co si člověk vydělá teď, tak jsem se posunul od začátku úplně mé kariéry jako pracovní nejdál, co jsem mohl, si myslím. A je to určitě posun k lepšímu. Jak dlouho ti trvalo nějaké osamostatnění se od toho, co jsi začal? Tak do toho, kdy už jsi jako fakt věděl, co děláš a nepotřeboval jsi tam takovou podporu toho manažera. Já jsem se snažil
fakt hodně chodit na kancelář, což je podle mě fakt důležitý. Říkám to i těm nováčkům, že to je fakt důležitá věc. Takže tam spoustu věcí odkoukáš, dozvíš se, i když to třeba nevíš od toho svého manažera, tak se to dozvíš na tom kanceláři. Takže já tady tou aktivitou si myslím, že jsem se posouval jako celkem rychle a myslím si, že úplně vplně, že jsem byl fakt samostatný, tak to mohlo být třeba nevím, po druhém měsíci práce. To jsi šikovný. Myslím si, ale učíš se pořád, že? Ale to člověk se, a hlavně já si myslím, že tady v tom oboru se ten, to, což se mi taky na tom líbí, že ten člověk se učí fakt jako furt. Mm-hmm. No prostě ty změny různý jsou, nějaké aktualizace jsou, prostě každý klient jiný, takže furt se učíš. Co tě na té práci baví nejvíc? Nejvíc? Tak jako momentálně mě baví nejvíc to vůbec pracovat s tím týmem, s těma lidma. A v druhé řadě určitě jsou nějaké zajímavé případy u těch klientů, co máš k řešení. Mm-hmm. Ale jako nejvíc, co si myslím, že mě jako na tom baví, je asi ta práce s tím týmem. Měl jsi nějakou schůzku, kdyby ty klienti se k tobě chovali fakt škaredě, pustili na tebe psy, kteří ti pokousali kotník? No, člověče, musím přemýšlet. Asi ne. Jako úplně takhle, že by fakt byl někdo fakt jako nepříjemný, tak asi ne, nějaký slovní přestřelky samozřejmě byly, ale tak jako víš co, to už tady po těch letech, co v tom obchodě člověk dělá, tak to už si zargumentuješ a prostě už si to nic neděláš. To je hlavně taky důležitý, aby ty třeba i ti noví lidi, kteří u nás pracují, tak aby si to i tohle nepřipouštěli, to prostě se stane, každý ten člověk je jiný. A kde jsi získával klienty? Klienty z call centra. Mám, vlastně dá se říct, že veškeré klienty mám z call centra. Mm-hmm. Jo, pak samozřejmě to se nabaluje nějaké doporučení, ale na call centru funguju. A funguju doteď. Mm-hmm. A jaký jsi měl mínění o finančním poradenství, než do toho biznisu vkročil? No tak myslím si, takový jako všichni, prostě špatný. Určitě špatný. No. A změnil se ten pohled? Jasně. Proč je to špatný? No dívej se, já ti to řeknu tak. Já jsem vlastně od začátku, co jsem pracoval, tak mě oslovil, já jsem to počítal na 4 nebo 5 lidí z různých firm, mm-hmm. abych šel dělat do toho poradenství. A vždycky jsem to smetl ze stolu, bez toho, aniž bych si to promyslel. Mm-hmm. A prostě nechtěl jsem, protože jsem si říkal, finanční poradenství prostě nemělo dobrý jméno, ta práce. Mm-hmm. Ale tím, jak jsem začal tady dělat, nebo jak jsem s tebou chodil na kancelář, ještě když jsem nepracoval jako v SMSce, tak jsem zjistil, že ti lidi tam jsou úplně normální, že je to práce jako každá jiná, ono ve finále to je fakt obchodníčina jako každá jiná. A i ta firma si myslím, že to dělá trošku jinak třeba než ty ostatní firmy, takže jako za mě to hodnotím jako fakt ladně tu finanční poradenství jako takový. Super, já můžu potvrdit, v oboru financí dělám 10 let a za tu dobu se ten obor diametrálně někam posunul. Nejenom u nás, ale i naše konkurence cítím, že tak nějak všichni se navzájem tlačíme, aby jsme tu práci dělali lépe pro klienty, aby jsme tady získali tomu oboru zpátky tu prestiž. A co jsi dělal dřív před SMS-kou? Před SMS-kou jsem byl vlastně na obchodní pozici v telekomunikacích. V korporátu a hodnotím to samozřejmě pozitivně, taky mě to bavilo, byla to dobrá práce, ale byl to prostě korporát a to mě úplně sedělo a ve finále to vlastně si myslím, to celý pohřbilo vlastně tu moji práci tam. Jak dlouho jsi tam pracoval? Pracoval jsem tam nějaký 3 roky, nebo něco přes 3 roky. Mm-hmm. Bylo těžké udělat tu změnu? Asi jo. Z toho důvodu, že vlastně během nějaké mé pracovní kariéry mě fakt oslovilo Ludvíku. Pojď do auta, jestli budeš zlobit. Během vlastně té nějaké aktivní pracovní kariéry mě oslovilo spousta vlastně lidí vlastně z financí, ale nikdy jsem k tomu nedospěl úplně, že bych tu změnu udělal, nebo že bych do toho šel. A teďka prostě meruňky dozrály, jak říká Peťa. Nějak to zapadlo, super. A my ten výlet jedeme na e-bajku a na elektrokolech. A to šlape za tebe. To dost často slýcháme. Spoustu lidí tady, v sportovců teda, v České republice, nebo aspoň to tak vnímáme, má vůči tomu předsudky. Určitě. A jak se na to díváš ty?
Hele, já se na to dívám tak, že to bylo moje jedna z nejlepších investic a jedno z mých nejlepších rozhodnutí, že jsem si to pořídil. Určitě za to mohli a ten... A myslíš si, že to šlape za tebe? Teďka to můžeš vypípnout, já řeknu, co si myslím o tady tom názoru a... Ne, dívej, tak jako spousta lidí, kteří si to půjčí, vyjedou si s tím dva kopce za den a pak to zase odevzdají s tím, že jedou prostě na plnou přípomoc, nemají ani kapku potu, tak si myslí, že to za toho člověka šlape a že to je prostě to kolo moped, jo, jak mě třeba taky napsal teďka jeden člověk, až že to šlapem na mopedu. Hmm. Takže pro takové lidi já to chápu, jako na druhou stranu, že oni si nemůžou udělat pořádně jako nějaký přehled o tom, jak to funguje, ale když by to ten člověk měl, si myslím, deal to kolo, zkusil by nějaký větší trasy s tím jet, zkusil by v tom sedět fakt 6 dní třeba v tom sedátku, že to není úplná sranda, jak si myslí. No. Hmm. Kolik za ten den ujedeme kilometrů? Tak jestli pojedeme podle plánu, tak třeba těch 200 bychom měli jet, no. Aby jsme tam... Co na to tvůj zadek po druhém třetím dni? Těší se na... Teďka mě to vypadlo. Sudokrém. Tímto pozdravuju výmysl Sudokrém. A vůbec toho, kdo to vymyslel, protože je to skvělá věc. Bez toho bychom to nedali. Netušil, předtím, než jsme to jeli, tak jsem netušil, že bych se tomu ještě někdy vrátil od malička k tomu Sudokrému. Takže to je taková jediná věc, která... na kterou se těším, že si umazat. Když jsme u té výbavy, co povezeš v batohu? Hele, povezu tam Ludvíka, jako minulý rok, i když bys ho letos mohl vzít teda ty, protože jsem ho vezl já celý minulý let. Máš lepší batoh na to. To je pravda. Takže povezu co? No, tak nějaký chlást. A to je tak všechno. Jako asi. Alkohol? No, tak tam jenom pijem na tom výletě. Ironie. Ne, dívej, povezu tak určitě nějaké náhradní převlečení, náhradní cyklistický kraťase, protože prosedíš tu vložku, takže aby si to během té cesty mohlo vystřídat. A nic moc jiného tam asi nevozím ani, nebo nepovezu. Letos to chci ještě trošku osekat proti tomu minulému roku, protože si myslím, že jsme vezli hodně věcí zbytečně a toho místa není úplně moc. A ty záda to ocení. A ty záma to ocení. A zvláště si letos ještě povezem třeba náhradní baterku, aby jsme mohli to prohazovat během cesty, tak to zabere nejvíc místa. No. Kde budeme spát? Hele, já vím, že ty máš moc rád pod Čirákem, ale... Můj koníček to úplně není, takže nevím, jestli jsou po cestě nějaký kempinský nebo tak. Aha, každopádně je to většinou na poslední chvíli a podle cesty, kdy dorazíme, tak hledáme nějaké ubytování. Takže je to takový, že nám úplně nezáleží na tom luxusu, i když jednou za ten výlet jsme si slíbili, že si dopřejeme fakt nějaké hezké ubytování, aby jsme si to i užili něco s bazénem, ať spočneme. Přesně tak. Co pak v Benátkách? V Benátkách, tam se nalodíme na loďku, projedeme si Benátky, dáme si dobrou zmrzku, nějaký kavčo, počkáme na kolegu, až pro nás přijede a pofrčíme. Na kole bychom to asi nedali. To asi, zpátky. To už zpátky asi ne. Ani čas nám to nedovolí. Spíš já taky myslím, že jako člověk by se nějak kousl, ale časově prostě na to fakt nemáme, aby jsme to jeli prostě měsíc. Jo, a to je taky jedna z věcí třeba, v čem oceňuju ty elektrokola. Že takhle asi můžu fakt naplánovat výlet třeba na celou sobotu, na celou neděli, je to fakt třeba 150 km a vím, že prostě nemám čas přes týden trénovat na to, abych dal na obyčejném kole 150 km jak nic a dojel normálně třeba po obědě dom. Takhle prostě vím, že jsem schopen na tom elektrokole to udělat a mně nejde o to, abych trénoval na Tour de France, ale jde mě hlavně o to, abych se podíval co nejvíc po krajině, třeba tady na té Jižní Moravě, to mám fakt rád na tom kole. Takže to je třeba taky jedna z věcí, proč to kolo nemůžu vynachválit, že se prostě podívám na spoustu míst, na které bych se normálně nepodíval, protože prostě přes týden natrénováno nemám, protože ta práce spolkne fakt veškerý čas. Mm-hmm. Super. Ještě když se vrátím do toho loňského ročníku, kdy jsme jeli s Ludvíkem do Chorvatska, tady vidíte tričko, který Ludvík má, to jsme mu koupili za odměnu. Když kemral si. Tak byla tam nějaká chvíle, kdy ti to přišlo... No, fakt těžký ten výlet, kdy jsi říkal, jako, tyjo, už ať jsme doma?
Jo, ani úplně jako asi ne, ale vím, že tam jedno místo bylo, to jsme tam měli tenkrát ve Slovinsku v nějakých kopcích, to by došla baterka, to těžký kolo jsem musel šlapat, pak si myslím, až dokonce se sedl z kola a mě to vyplo nějak trochu po tobě, tak to jsem si říkal, že máme prostě, my jsme tam měli tenkrát nějakých 5 kilometrů nebo někde mezi do civilizace, tak jsem si říkal, že to fakt asi jako nedáme, ale jinak jsem prostě věděl, že když jsme si to řekli, že to dáme, tak to prostě dáme. No. Hmm. Jo, jo. A pamatuješ si, jak jsme jeli přes noc? Když jo, jsme stíhali. No jasně. A to pršelo ještě, ne? Do toho pršelo. Bylo horko, taky dost často počasí si nevybíráme. To nám je přiděleno, takže uvidíme, jak to vyjde letos. Jak to půjde letos. A co se týká kola, tak co máš letos za stroj? Mám Giant, jsem si pořídil. Je to vlastně model 2020, takže z minulého roku čerstvý. A je to taky celopéro, s Foxem vidlicí přední, zadní odpružení Fox. A uvidíme, jestli se osvědčí. Jaká je pořizovací cena takového kola? Pořizovačka je někde, já jsem to tam jako samozřejmě se obchodně domluvil, že jsem měl nějakou lepší cenu, ale klasicky, když Ludvík z té ceny spadl. Se mi vrátil. Ludvík. To až uslyšíš. Mm. No, ale normální prodejní cena toho kola standardně bez čipu, což je nějakých ještě plus nějakých 6-7 tisíc, tak bylo tuším nějakých 140 tisíc zdaní. Jo. Ale i tak to hodnotíš jako nejlepší investice. Hodnotím to jako jednu z koupě bytu byla moje první nejlepší investice, ještě v dobách nízkých cen. A kolo bylo určitě hodnotím určitě jako druhou nejlepší investici. Mm-hmm. Super. A vzhledem k tomu, že jsme týden spolu v kuse na kole, lezl jsem ti někde na nervy? První výlet jo, protože já jsem měl omezovač na kole a ty jsi mě furt ujížděl, takže to jsi mě jako hodně sral. Nemůžu jinak, mě dojet. Hele, ponorková nemoc asi ne. Myslím, jako, až mě to překvapilo, že myslím, že jsme si celkem sedli a na to, že my jsme se nikdy nějak moc nebavili, my jsme se potkávali vlastně ve fitku, pozdravili jsme se to všechno, tak v pohodě, tak uvidíme letos. Bylo to trochu crazy, když Milan řekl, že pojede se mnou, tak my jsme se fakt jako vůbec neznali a teďka jsem měl týden být s ním někde, ale myslím, že to dopadlo dobře, od té doby společně sportujeme, jezdíme na kola, chodíme cvičit. Ty jsi teďka trošku přestal sportovat, Luky. Ach, tak to si nemyslím úplně. My se za chviličku pojedeme podívat i za tou rodinou, které tady tornádo vzalo střechu nad hlavou. Hmm. A každopádně, kde bude možné přispívat? Tak jestli to budeme dělat stejně jak minulý rok, což si myslím, že se osvědčilo celkem. Je to přes portál darujme.cz. A je to vlastně transparentní web, kde se dá založit sbírka dobročinná a budeme to určitě teda asi dělat stejným způsobem. Takže lidé budou moct posílat peníze na základě nějakého odkazu, který určitě budeme někde zveřejňovat během celé cesty. Byli jsme naučeni, že každý den jsme dávali částku, která se vybrala. Takže ty lidé uvidí i to, že tam opravdu něco narůstá a až se to vybere, tak to předáme. Takže jedna věc je, že přispívat můžou teda lidi, kteří nás sledují a budou chtít podpořit tady tu naši bláznivou cestu. A každopádně asi něco přispějeme určitě i my. Kolik dáme? Tak přispějeme hlavně svýma silama, což je to nejdůležitější. A tak já nevím, můžeme začít někde třeba na 20 korunách. Nebo chceš dát víc? Tak pojďme dát 30 za každý kilometr. Ruku na to. Jo, strojino, dáme 30 korun. Takže jo, takže jste svědky toho, co se dohodlo. Dáme 30 korun za každý najetý kilometr. Pojďme si dát cíl, že zkusíme dát 1000. A zkusíme 1000 kilometrů jedno. Super. Tak jo, tak pojďme se podívat za rodinou, které pomůžeme. My vás tam vezmeme.
Jsme s Milanem a Ludvíkem na velmi děsivém místě v Mikulčicích na jižní Moravě, kde 24.6. se prohnalo vesnicí tornádo a zhodilo to několik domů, zničilo to spoustu majetku a byla to velká katastrofa. My stojíme před domem rodiny Hubáčkových, kterým jsme se přes doporučení rozhodli pomoci. A jdeme je navštívit a zeptat se, co se tady vůbec stalo. Tak pojďme. Tak ahoj. Čau. Můžeme dál? Čau. Ahoj. Čau. A tak jsme u rodiny Hubáčkových, jedna z rodin, kde se domem prohnalo tornádo. Jsme chvíli předtím slezali ze střechy a klízeli auto kvůli kroupám a nečekali jsme, že něco takového se může tady stát. No. A když uklízel to auto, tak nějak jako v tu chvíli to tornádo přišlo? Ono, jakoby, jak padaly ty kroupy, tak potom byl jakoby chvíli klid, to říkají všichni, že třeba jako fakt 2-3 minuty byl úplně klid. Takže ticho před bouří, no. Jak jsem skoval to auto, tak prostě, nebo jak jsem šel už pro to auto, tak už ty kroupy ani přestaly. Skoval jsem ho a vyrám ty vrata, byl takový klid. A pak jsem ještě uklízel ten bordel a říkám, no tak začalo zase pršet, tak jsem zavřel vrata, šel jsem zavírat ty druhé a z ničeho nic vidím, jak spadla jedna zeď, druhá zeď a lítající bordel ve vzduchu a přímo ten vír jsem jako neviděl, že bych tak jak to na těch videích, že to stát dál od toho, takže jako... A v tu chvíli se teda nějakým způsobem rozrazily vrata a nebo to tornádo se dostalo dovnitř do domu? Když jsem stál u těch zadních vrat a viděl jsem, že spadla jedna druhá zeď, tak jsem si stoupnul a říkám si prostě jako něco je špatně. V tu ránu mě se trefilo do břicha a říkám, tady nebudu. Vrazil jsem se prostě víc do baráku jako na schody a jenom jsem viděl, jak to rozvalilo jedny vrata, druhé vrata. A už prostě to prolítalo barákem, že jo. V tu ránu i vedle mě na ty schody na zeď prostě čáchlo a hromada vody prostě. Ten déšť fakt letěl rovně v tom víru, že jo. No a říkám, tak tam taky nebudu, tak jsem se posunul ještě kus dál do baráku, tady k záchodu. A v tu ráno to vyvalilo tady okno a proletělo to dveřama dvojíma ven a všecko po cestě to vlastně vyrvalo, vybralo. Jak dlouho to probíhalo? Mně to přišlo třeba jako 30 sekund, ale podle mě tím adrenalinem a jedno s druhým to bylo tak 15. Fakt jako rychlovka. Co všechno vám to zničilo? Celé mnoho hospodářské budovy, střecha na baráku pohnutá. Tady teda to proletělo díky bohu jenom tohle části a těma vratama. Na vrchu to jako nic ne to. No. A v té podkrovce teda to vyvalilo okna, ale nějak to tam a jinak neprošlo. No. Akorát prohce ne celé. A ještě teda ten sklep, no, který je vedle hřbitova, tam to zasáhlo taky hodně. A pomník. Pomník je taky spadlý, na jsme se byli pojeli asi až po 3 týdnech, protože na to absolutně nebyl čas. Jste, a v kolik hodin se to stalo? Myslím, že to bylo v 7 něco. 7 večer. Sedm o půl osmé, tak nějak. Pak jste celou noc nějak uklízeli, nebo? No. Já jsem první, co jsem, tak jsem šel dozadu podívat se, co je se psama a tak, se zvířatama. Viděl jsem tam hromadu sutě, která jako nešla pomalu ani přelézt, ale nějak jsem se tam probojoval. Zjistil jsem, že psi na kocách nemají zdí a ani jeden tam nebyl, tak jsem jako je hledal. Jeden se teda objevil u sousedů, druhý už jsem pomalu obrečel. A ten se teda objevil hodinu potom a přišel jako na déšť velký a tak ten se těsně předtím se objevil před dveřama, tak jsem ho skoval za tím druhým do sklepa. První tři dny byli ve sklepě, my jsme něco vůbec jako se tam probojovali a udělali něco provizorního. No, jak říkám, hodinu potom prostě přišel déšť ještě s pár kroupama, takže prostě do toho baráku hned začalo chcat. Já jsem se na střechu ani nemohl dostat, protože ten průlez, co tam máme udělaný, tak tam prostě byla hromada tašek a to nešlo zvednout. Takže vlastně jsem akorát
pod místa, kde prokapávala voda, tak jsem dal nějaké kýble a staré hadry a špinavé věci a jak začalo, prostě se setmělo a zjistil jsem, že to nic neudělám, tak jsem si vzal baterku a kolo a šel jsem se optat na to krizové centrum, jestli potřebuji něco pomoct. Bratr byl na tom koordinačním centru prvních 5 dní v kuse minimálně, protože nikdo jiný z domácích hasičů tam nechtěl zůstat. A tak tam zůstal on a otec normálně spal doma a já jsem se vrátil asi v 1 v noci z toho koordinačního centra, protože oni nevěděli, co sami ze sebou na to, tak ještě s náma dobrovolníkama. Tak jsem se vrátil doma asi ve 2 hodiny nebo tak nějak plus minus mezi 1 a 2 a normálně jsem si lehl, jako zaspat jsem nemohl, protože jsem furt slyšel nějaké kapání, že jo, po baráku. Tak jsem se vyspal aspoň na 4 hodiny a druhý den se prostě aspoň ta střecha jako pokryla, aby nepršelo do baráku. No. A ta pomoc, jaká tady byla od různých lidí, já nevím, od státu? Úžasná pomoc od lidí byla úžasná, jako prostřelo se tady tisíce dobrovolníků, že jo, ne v této dědině, ale ve všech. A já si teda můžu stěžovat, nedostal jsem se na žádného špatného, díky bohu, který bych chtěl něco pobrat, ale staly se tady takové věci, že jo. Jsme měli samých dobrých, že? Jo. Tak ve větším procentu to byli spíš kamarádi a známí a jako občas jsme potom už brali i ty neznámé, ale nikdy s nima nebyl jako žádný problém, díky bohu, jsme měli štěstí. Ale známým se stalo, že prostě chtěli odnést vysavač a tak prostě. Vždycky se říkali po prvních 2 dnech, že jako, nebo po prvních 2 nocách, že už jako vybrakované některé ty baráky, co ti lidi nebyli doma, že bydleli prostě buď na té tělocvičně, nebo u známých, u rodiny. Jak my jsme byli, říkám, furt tady, no. A vlastně od toho, co se to stalo, tak už je to asi nějakých 6 týdnů. Spoustu věcí už asi máte vyřízených, ale co vás teď ještě čeká v rámci dokončení? Teprve asi minulý víkend se nám podařilo dodělat střechu na baráku, protože byl problém se dřevem a teď stavíme zdí kolem, aby slepky neutěkaly k sousedům a až bude hotové, prostě střecha už je komplet, teď ještě opravit tu 1 místnost nebo 2, postavit ty zdí kolem všech hospodářských budov a tak jako pospravovat, no a pak se teda asi tak za měsíc předpokládám dostaneme teprve na ten sklep, no. Tak my v pátek 13. vyrážíme tady s Milanem a s Ludvíkem a držte nám palce. Šťastný den. Šťastný den. Budeme se snažit ten výlet věnovat vám a za každý kilometr budeme darovat nějaké peníze. A tím bych chtěl vyzvat i ty, co nás sledují a co by chtěli taky podpořit tady rodinu Hubáčkových. A tak můžete vlastně na odkazy, které budeme sdílet, tak můžete taky přispívat dobrovolně a všechny peníze tady rodině předáme, aby jsme jim alespoň nějakým způsobem takto pomohli, protože tady jde opravdu vidět, že ta pomoc je potřeba. Zemřelo 6 osob, 300 zraněných, celkové škody se vyšplhaly až do výše 15 miliard korun. Tornádo bylo síly F4, což odpovídá druhému nejsilnějšímu tornádu vůbec.